Já zdravím se u druhého vlogu, jo. A asi to budu jmenovat teďka ty vlogy takhle jako samotný. Tak to bude, moje vlogy budou asi note vlogy, protože to nahrávám z notebooku, jelikož můj telefon je natolik neschopný to nahrávat ty videa, aby to šlo jakoby v nějaký kvalitě na ten YouTube. Takže to musím dělat z notebooku, jelikož můj notebook je takový malej, takže to snad bude úplně v pohodě. Doufám, že grafika bude úplně teda, ne grafika, ale ta kvalita bude dobrá. Už se víte vidět, jsme u mě doma. Mám svoje plechovky. A tam mám bordel, to si nedívejte. Jak jsem teďka stával, takže asi to nebude moc okrývat tomu světlu. Takže takhle, super. Jak teďka stávám, tak jsem si říkal, že dlouho nebudu žádný videa a proto dělám toto video. Spíš ten vlog, abyste se nějak jakoby dozvěděli, co se tady děje. Musíš mi chodit v záběru? Jo. Asi ji budu zabít. No nic, sere na to. Je to kočka. Co se tak jakoby událo, tak máme plánu dělat nové projekty a přes se omlouváme, že jsme nedali dlouho video. Protože nebyl čas, jelikož se konalo jakoby konec školního roku, teďka bude, protože máme vízo zítra v pátek. Jo, v pátek, zítra v pátek. Bude konečně vízo, budou prázdniny, takže bude víc videí snad. Bude víc videí. A když nevydáte, tak jsou takové vlogy, jakože nějaký informační vlogy, co se kde stalo, nebo co se bude dít, takže vlastně teďka si máme v plánu dělat s Kamilem takový projekt, který se nám snad bude líbit, až to vyjde. Už to máme nějak sepsaný, už to jenom nějak sehrát a snad se vám to bude líbit. Doufám, že s tím trochu prorazíme ten YouTube a že ty lidi to bude bavit, a naše videa. Jinak, jak říkám, nebylo teďka moc čas na to nahrávání skrz tu školu, protože bylo fakt šílený. Ale teďka, jak budou prásky, tak to bude snad úplně všechno jinačí. To se trochu natočím jinam, to... Nebo to je jedno, to mají bordel, se vůbec nevšimujte. No, kurva, že někam to mám, kam si s tím mám stoupnout. Tak asi jako úplně nejideálnější. Nevím, jak bych to tak nazval, ty moje vlogy tady takovýhle jakože informační vlogy, které prostě jsou, nevím, tak 3 až 5 minut, to tak asi vidím. A asi to nazvu note vlog, protože tam hrám z notebooku. Někdy vám to tady ukázal. Už teďka někdy nemám zrcadlo, že vás tady já mám prohlídku mýho baráku, to máte mojí kuchyň, jo, úplně šekší. A tady vlastně můžete vidět můj notebook. Že vás že to fakt dělám přes ten notebook, jelikož můj telefon, fakt, jako jsem říkal, můj telefon je fakt starý, nebo spíš dost slabý na to. Co říkáš, že mám celkem tomu, jak mám ty žaluzie natáhlý. No nic. Já doufám, že se vám to video líbilo, aspoň teda takový jakože krátký, když to bylo takový jakože asi nudnější vlog, nebo tak. Ale jsem vám pomohl aspoň trochu tady ještě na tomto kanále zůstat. A za pár dní tak vyjde ten projekt, až se teda asi znovu sejdem a jak to nahrajeme. Takže bude nový projekt, který se vám snad bude líbit a doufám, že jo. Doufám, že to bude super video, nebo spíš super, jak to nazvat. Prostě super video, snad to bude super video. A díky za to video teda zhlédli, díky za lajky, díky za odběry. Už vás tam asi 13, což je celkem super, z toho důvodu, že jsme už dlouho nenahrávali, takže jsem rád, že to tam furt nějak zůstalo. A jinak, já jsem říkal, že dlouho videa nebyly, že nebyl čas, ale třeba ti, co mi sledovali na mým streamu, tak se říkali, ale ty přece streamuješ, tady vždycky se kurva, tady vždycky sedíš a vždycky to nahráváš a prostě nemáš čas dělat videí, nebo co, jako si děláš prdel. Je to z toho důvodu, že fakt jsem se musel učit a když jsem se už učil, tak vždycky ten stream od těch, nevím, plásnu 7 nebo později, tak tam nějaký byl třeba i blíž dřív, ale šlo o to, že to byly streamy, kdy jsem už měl fakt jako pokrok ty školy, ale jako žádný video se mi jako dělat nechtělo, tak alespoň takhle ty streamy jsem pro vás dělal. A jo, to bude asi za všechno. Tak se vidíte a zase u dalšího videa nebo u dalšího streamu. Zatím zadec.